Ahoj, jsem Lukáš, zase vás vítám na kanále Cestuj klasikou CZ. Dneska zase takový malý road vlogísek, přátelé. Vedle sebe mám kameramana Martina, už jste ho zahledli na tomhle kanále, já vám ho pak dám třeba do nějakého záběru, abyste viděli, který to z těch Martinů vlastně je. A zase sedím v tom francouzském neštěstí a zase někde letím, tentokrát jsme v jiné členské zemi, cesta daleka, a jedu si koupit svoje první italský auto. Tohle teda nebude úplně youngtimer, úplně to není auto, který by věkem spadalo do té naší celé myšlenky, ale je to auták, s kterým předpokládám bude i trochu srandy. Je to 2,5 litra šestiválec, což samo o sobě z Itálie je prej vždycky dobrý, tak jsem na to hrozně zvědavý. Je to osedán, je černý a víc vám neřeknu, počkejte si na další záběry. Teďka jsme 17 minut od obrovského překladiště jedné aukční společnosti, kde jsem tohleto štěstí zakoupil, a dneska si ho jedem s Marťasem vyzvednout. Tak vás dneska vezmu na další takovou malou exkurzi, jak vlastně vypadá takovýhle obrovský obchod s autákama. A v tomhle videu vám pravděpodobně ukážu, jaké všechny nesnáze my zažijeme po cestě, protože minimálně tato blbina naše francouzská nás umí velmi překvapit. Tak se těšte. Video, přátelé, mimo jiné si vysvětlíme princip hry auto na auta. Celý je to o tom, my jsme to vymysleli, jsme jeli kdysi do Anglie pro velmi vzácný auto, o tom si možná řekneme někdy v dalším videu, ale naznačím vám pro zběhlejší Rapid 135 RIC Lux. Tak jsme vymysleli hru, která se jmenuje auto na auta, a jejím cílem je udržet pozornost šoféra při dlouhé cestě. Protože jsme autíčkáři, všichni blázniví, tak jsme vždycky citliví na to, co vidíme na těch dálnicích, co projíždí kolem nás nebo okolo nás. A auto na auta je o tom, že celá posádka se udržuje neustále v pozornosti. Tím, že sleduje a vyhlíží a hlásí, jako teďka kolega, hlásí takzvaná auta na auta. Auto na auta, my jsme teďka zrovna taky auto na auta, protože jsme auták s vlekem. Ale do aut na auta se řadí kamiony na auta, odtahovky, šarany s plaťákem, prostě cokoliv za čím se dá výst, nebo na čem se dá výst auto. A je to vlastně hrozně jednoduchý. Pozorujete auto na auta, tak ho zahlásíte, zkonstatujete, řeknete auto na auta a máte bod. A kdo má nejvíc bodů, tak samozřejmě vyhrál. A až vás přestane bavit to hrát v takovým na tom jednoduchým levelu, tak to má několik dalších kroků. Můžete hrát třeba auto na auta bez auta, to znamená, my jsme teďka auto na auto bez auta. A bonus je auto na auta, na autě na auta. A jo, auto na auta, na autě na auta. Hej, auto na auto bez auta. Přátelé, 4 minuty a 29 km a jsme v cíli a bude alfa. Jsem to prozradil vlastně, že? Tak jo, bude to alfa, jo? To bude bez tak tady to? Tak přátelé, vyhlížejte černou alfu. Krásný. Tak, my máme to ještě rovně asi. Co jsem to dobře pochopil. Jak se jmenovala ta logistika? Nevím právě, mám to. Je to nějaký Pavel? To bylo až tady někde jinde. Za 300 metrů náš cíl bude vlevo. Tak Hinca ukáže, tak to možná bylo někde jinde. A nevadí. Ale určitě je to tady někde. Čekej, my ještě ale nechceme jet, my chceme jet až dál. Jo, my chceme jet, ne. Tak já jsem to, přátelé, přijel samozřejmě. Takže se tady někde půjdeme otočit. Takže bychom se... Super šmála hluváka. Jo, tak si myslím právě. Ježko, vydrakuji. Tak. A mají to tady hezky, a i tráva je tady zelenější. A někde tam někde je naše alfa, tam někde. Krásný. Ty kontejnery vzadu pěkný. Ty brďo. No.
No, a Dax nás zase předjel. Ano, auto na auta. Máš bod. No a teď musíme vymyslet, ale kam se... Tady entry. Tak asi tady levej. Tam prostě vyjdem, no. Jo, tam nás pustí. Máš ten papír a... Jo. Strčil bych jim ho do okna. Tak strčíme do okna papír. Oni nám něco řeknou. Avizo Zuer. Každej sem. Hello. Hello. You have here one car. Yep. Okay. Do you have security vest? Maybe. You have to be or not? Security vest, yes. I'm not sure really. No, okay, you can agree. Two passes? Sorry? Two passes? Yep. Vyřízený papíry, moje angličtina je mizerná, moje němčina je ještě mizernější. A za chviličku by nám měla Alfa přijet. A teďka jsme teda, přátelé, skutečně ve Vídni. A to je obrovský překladiště auťáků. A co tady je, obrovská kupice moderních aut. Mimochodem musíme tady chodit ve vestičkách, což je super. A jediné, co jsme tady asi zatím našli, je tamhle hranatej Escort. Z pozice klasických autáků skutečně. A jiné takhle na první dobrou tady toho moc nevidět, že jo? Tady je spousta moderních aut. Hra na tej Escort, pecka. Krásný. Ty brďo. XR3. To by se líbilo našemu druhému Martinovi, který to jezdí v kabrinu. Auč. Moc se tady úplně rozlišit asi nemůžem. Ale je to tady obrovský. Jako fakt velký. A za chvíličku by měla přijet Alfička. Haha. Dobrý. Nějaká kladečka. Počkej, jsem pro ty papíře. Nové Alfy 156 s 2,5-litrovým benzinovým motorem a automatickou převodovkou. A my to teďka jdeme naložit a pak to tady ještě prozkoumáme trochu. A já z toho mám hroznou radost, pač se zdá, že na to pořádá úplně všechno funguje. Tak. Padesátka stará, Španělská. Tady je věcí, panočku. Tak bychom se asi mohli otočit někde. Co? Nebo. Lexus novej. Hezký. Ty vole.
Jo, toho jsem tam v té obci viděl taky, toho pašáka. Ten starý. Tak přátelé, Alfa je naložená a my jedeme pomaličku domů, ještě se zastavíme v Brně a máme právě teď 2:30. Vyrazili se s Markesem 9 hodin, 9 hodin z Prostějova. Tady jsme tancovali asi hodinku a půl. No a teď nás čeká cesta domů, nějaký obídek a tak. A já se vám do dalšího vstupu přihlásím a ukážu vám někde na uzavřený ploše, někde na nějakým velkým parkovišti třeba, jak to jede, jak je to v chodu. A tak, a máte si něco těšit. Páč, je to fakt jako, co upřímně, je to auto nad moje očekávání. Tak se těšte. Jinak teda přátelé, my už jsme teda na půlce cesty domů, jo? Tamhle vidíte na vleku Alfičku. Tady je to moje francouzské neštěstí, ale teď jsme tady krásně se zastavili úplně náhodou. Protože je tady spousta věcí, které vypadají, samozřejmě okamžitě upoutal tenhle S-Bus, že? Ježkovi zraky. To je věcí. Ty brďo. Co, to vypadá vole jak rytmo nějaký. Ježkovi. Tak přátelé. Nevím, co na tom GoPro vidíte. To je za Mazdu, Marti, tam nahoře. To je horovická, ne? Vypadá to tak. Nějaký. To možná bude RX 4. Jestli to není starý Skyline. Ne, to je RX 4, no, tohleto. Ty jo, haha. DKVčko, no panečku. A první Espacito. Ty jo, vylezeš tam nahoru? Ičkej. No Martě, co si o tom myslíš? No, ne, tak. No? No? Alfa, Alfa, Alfa. A tohle je přátelé boží. Počkej, já tam zkusím vlíst, že tady odsud. Ty brďo. OK. Což by tady tohle? To nevím, ale to moc evropsky nevypadá. Jako třeba pecka je tady ten Fiat, to vidím poprvý. Tady oplisko. Ty vole. Zprava tam byla Kezica, zjebavě. Přátelé, do komentářů pod tohle video mi rovnou pište, kdo to tady znáte. Nevím, co to je, nevím, co jsme to za dědinu, dám vám to do popisku. A kdo to tady znáte, tak mi schválně napište, co se to tady děje, co to je za příběh, proč to tady je. A klidně mi vyčmuchujte nějaký kontakt, protože myslím si, že i vy budete mít hroznou radost, kdyby se nám třeba tamhle do Vnícku se povedlo dostat s tou kamerou, jo, protože... Tyjo, sice to tady leží jako mršiny úplný, jo, ale první S-Pass, jo, sam o sobě, to je prostě bomba. Teda pokud jste blázni jako já, tohle vás zrovna baví. Ha. Ty vole. No, ano, i tohle dokážeme zažívat po cestách. A my se jdeme domů. No já beru telefon a ještě vám jdu udělat hádanku na Instagram. A budem trochu tajemný.
No a teď si možná říkáte, přátelé, na co jsem to kupoval, že to není bůh ví jaká klasika. No, v podstatě jsou proto dva důvody, tři řekněme. Za prvé je to samozřejmě obchod, za druhé je to moje první Alfa, ještě jsem to nezažil, tenhle ten šestiválec 2,5 litrový je relativně chválený mezi alfistama a tohle je navíc v konfiguraci s automatickou převodovkou, jak jsem to hrozně zvědavej, jak se to bude chovat. No a takový třetí můj soukromý skromný důvod je ten, že já jsem minulý prázdniny de facto jsem jezdil Jaguarem S-Type V8, taky samozřejmě s automatem. Což taky je mladý auto, ještě to není youngtimer, ale svým způsobem je to specifický auto a má to podle mě nakročeno k youngtimeru, což tyhle ty vozy ve správné konfiguraci rozhodně taky, nejenom GTAčka, ty nejvyšší řady, ale tenhle ten motor sám o sobě prostě podle mě blbej není, hrozně se těším, až se s tím svezu. Teď je to teda furt, že dneska jsem to teprve dovez, takže mě na tom čeká nějaká práce, zaregistrujeme to do Česka, tak dáme to do inzerce a mezi tím já si to budu užívat a možná, když budete chtít a do komentářů mi to pište, vám na tenhle kanál natočím ještě nějaký video s tímhletím konkrétním autem, protože já to schválně vám to aspoň nastartuju, abyste to tu věc slyšeli, že toho takhle vlezu. Tak. Máme Bčko, máme. No a ten šestiválec takhle s různýma budíčkama a takhle, mimochodem, takhle hezky na takovou poměrně, aspoň pro mě netypickou kulisu, ten automat. Tak se, přátelé, hrozně těším, jak tohle ta věc bude se chovat na cestě. No a na tom domakat, tak vy se mějte hezky, cestujte klasikou, máme krásný počasí, do komentářů mi pište, jestli byste chtěli se dozvědět i víc o takovejhle autech. No a tomuhle videu palec nahoru, pokud vás bavilo, sdílejte ho na všechny strany a neopomeňte mrknout i na náš Facebooček a Instagram, ať vám nic neuteče. Tak zdarec!